Věděli jste, že Terminator 3 má jak prequel, tak i pokračování v podobě videohry s názvem The Redemption, která vyšla jak na PS2, GameCube a Xbox a která neměla až takový úspěch jako samotný film. I když onen příběh není až tak hrozný, ba naopak. V tomto videu se podíváme na to, co bylo před a co bylo po filmu Terminator 3. Každopádně stále platí naše výzva, pokud dáme do 1. dubna apríla příštího roku 20 000 odběratelů, tak začnu natáčet lore videa k sérii jako je Half-Life, God of War, Halo a mnoho dalších herních sériích, o které mi doteď píšete a také některé kultovní filmové série. A než se vrhneme na téma, hoďte like, odběr a zvonek, pokud se vám video bude líbit, anebo podpořte Budoucnost Pros a nezávislou produkci tohoto kanálu skrz Patreona nebo skrze YouTube členství. V roce 2032 vtrhla jednotka vojáků TechComu do zařízení Skynetu právě včas, aby zabránila TX ve vstupu do stroje času. Nebyli však schopni čelit vynikajícím bojovým schopnostem TX a všichni byli krutě zabiti. TX se podařilo vstoupit do stroje bez jakýchkoliv potíží. Mezitím Catherine Connorová a hnutí odporu přepadli T-850, který byl zodpovědný za smrt Johna Connora. Místo zničení stroje byl povolán technik TechComu, Daniel, aby přeprogramoval infiltrátora a poslal ho zpět do roku 2003, aby zachránil mladší já, Kate a Johna. Krátce poté byl Daniel rychle zabit FK Hooverem, který zaútočil na velitelství odporu, ale T-850 ho sestřelil a Catherine ho poslala, aby se probojoval ke stroji času. T-850 se s pomocí několika vojáků TechComu podařilo probojovat k hlavní bráně bunkru Skynetu, ale byl nucen ustoupit, když ho přepadli dva FK Hoovers. Oba je zničil, ale vrtulník, na kterém letěl, byl sestřelen T-900. Standardní pěchotní jednotkou Skynetu. T-850 se znovu podařilo dostat do bunkru Skynetu tím, že převzal kontrolu nad FK tankem, ale vrtulník dostal T-850 dovnitř a ten odcestoval zpět do roku 2003, aby zajistil přežití Johna Connora a Catherine Brewsterové. Během bitvy T-850 z TX v budově Cyber Research Systems byl vržen do elektromagnetického urychlovače, který se ukázal jako primitivní stroj času a byl poslán zpět do alternativního roku 2032, kde zjistil, že Kate i John byli zlikvidováni a lidstvo vyhlazeno. V této bezútěšné realitě, zbavené nutnosti neustále bojovat s odbojem, mohl Skynet vytvořit řadu masivních strojů, které přebudovaly planetu k obrazu Skynetu. Aby se T-850 dostal ke stroji času, pilotoval nejprve FK Venom zničenými ulicemi, aby se dostal k obřímu FK Titan. Terminátora Titan unesl a poté ho pilotoval směrem k zaparkovanému FK Carrieru. Když T-850 nastoupil na palubu letadlové lodi, podařilo se mu odrazit několik útoků, než bylo vozidlo příliš poškozeno na to, aby mohlo letět, a poté se zřítilo na terraformační zařízení. T-850 pak pilotoval FK Hoover hluboko do základny, kde pak pomocí jetu dostihl a ovládl unikátní FK Bomber, se kterým pak vletěl do komory stroje času. Když prorazil FK Guardiana spolu s Terminátory T-900 střežící stroj času a znovu aktivoval zařízení, T-850 odcestoval zpět do roku 2003. Objevil se právě včas, aby znovu bojoval proti TX spolu s Johnem a Kate, kteří se snažili uniknout na Crystal Peak. V té době už T-850 bojoval nejen s TX, ale i s dalšími přeprogramovanými prototypy jednotek T-800. V závěrečných okamžicích byl T-850 sestřelen TX a jeho vodíkové palivové články byly poškozeny, což ho zpomalilo. Zabránil však TX, aby se dostal k Johnovi a Kate tím, že jí zablokoval cestu k nim. Nakonec jí dohnal a umístil své palivové články do úst TX, což vedlo ke zničení obou Terminátorů. Později se však ukázalo, že John našel Terminátorovu sotva funkční lebku a vyjmul jeho procesorový čip, čímž ho deaktivoval. Během války budoucnosti starší John Connor znovu aktivoval T-850 umístěním jeho čipu do FK Reaper. John se představil a T-850 v FK Reaperovi bylo vysvětleno, že se nyní nachází v budoucnosti a T-850 byl vzkříšen do značně upraveného FK Reapera. John nařídil Terminátorovi, aby poskytl krycí palbu. Ten se pustil do boje a opět pomáhal lidskému odboji. Hra končí slovy
bitva právě začala. Tak to by bylo. Upřímně, když se to poslouchá, tak to nezní tak špatně. Kdo ví, třeba někdy tuhle hru zahrajem na streamu. A jinak napište mi dolů pod tohleto video, co si o tomhletom příběhu myslíte. Jinak díky moc za sledování, díky moc za vaši podporu tohoto kanálu, ať už v podobě lajku, dislajku, odběru se zvonkem, komentáře, sdílení či finanční podpory na Patreonu, YouTube členství, donatu nebo super díky. Vpravo nahoře budete mít kartu k playlistu, ve kterém se nachází videa z celé této série. V popisku pod videem máte odkazy na mé sociální sítě, kam denně dávám info, v kolik a jaká videa nebo streamy budou a další zajímavé informace. Ještě díky moc za vaši pozornost, uvidíme se u dalších videí nebo na nějakém livestreamu a do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká teď už. Speciální poděkování patronům na Patreonu a také YouTube členům, kteří podporují chod a nezávislou produkci tohoto kanálu. Mějte se a někdy příště.